Takže zdravím všechny youtubery, tady je Ninja a vítám vás u dalšího dílu z mé série ze hry War Thunder. A tentokrát na zvláštní přání kámošů jsem si šel zahrát s T-34, což je prostě hodně dobrý tank. No nic tak. Mám tady vyzkoumaný už úplně všechno. No, takže je to úplně fakt nezničitelný stroj v podstatě. Dá se zničit, ale občas jim to trvá hodně dlouho. Až do té doby, dokud je nezničím sám. No nic tak. Až mě zničí, tak si zase zahrajeme s čím, že to... Počkej. S SUčkem a pak s vlastně KVčkem. No nic, tak. No tentokrát tady máme další novou mapu. Tentokrát je to Kubáň. Je to vcelku dobrý. Mám to tady rád, teda, když tady zrovna vyhrávám. V podstatě já si takhle mám rád všechny mapy. Ty, ve kterých vyhrávám, mám rád na nic, tak. Pokračujeme. A máme tady něco dalšího? Co to? Tak se asi přesuneme k bodu. No. Takže, co bych vám mohl ještě tak říct? OK, v tomhle díle nebudu zase zrovna tak moc mluvit, jak vidíte. No. No tak. Ne. Sakra, nemůžu střílet. Aha. No to je super. No. To všechno jenom kvůli tomu, že mě blbne myš. No nevadí, máme ho ještě jednou. Takže teďka si ho ukážeme v plné síle. Podívám. A dobrý, nejsem poslední. No. V podstatě v každém díle si ukážeme jinou mapu a až je ukážeme všechny, tak budeme hrát na stejných mapách. A brzo bude nový patch, takže tady budou taky nějaký nový mapy. Takže už se na ně těším. Zajímalo by mě, co tam bude. Jak vidíte nahoře, už brzo vyhrajeme. Což je super a já si dám tuhle T50. Výborně. Vedle mě jede další model T-34, těch je tady totiž hromada. A jestli zbyde čas, tak si to ukážeme ve výzkumu. No. Prostě uvidíte. Tak mě napadlo, že jednou natočím jeden takový díl, kde si jenom ukážeme hlavní menu a tak, že se nebude hrát, takže se na to nebudete muset dívat, jestli nebudete chtět, to je jenom na vás. No.
musí něco být někde. A kávečko. Kávečko je v celku těžký zničit, protože to má hodně dobrý pancíř, ale když se dobře trefíte, tak je na šrot. Kruci. No nic, tak nejspíš je na čase si ukázat dělostřeleckou podporu. A jak vidím, mám trošičku... No, tak nevadí. Vyřadili mě posádku, no, takže... Jak vidím, teďka budeme muset zaútočit na... na bod a... aby jsme ho udrželi a mohli vyhrát. Jak vidíte, tentokrát jsem si vzal SUčko. Protože je na řadě ve výzkumu. No nic, takže... Let's go! Jestli tam vůbec vyjedu. Aha, ne, dobrý. Na tomhle SUčku je hodně blbý, že když mě trefijou třeba, a vy to možná nevidíte, ale ukazuju prstem, když mě trefijou prostě někam, kde by to mohlo projít a trefit ty lidi, tak mě to vždycky napíše posádka vyřazena a nemůžu s tím jet dál, takže to je nevýhoda. No a teďka, aha, vidíte, řidič v bezvědomí. Takže jste to mohli sami vidět. No, tak radši pokračujem. Myslím, že to ani dlouho nepotrvá a vyhrajem tentokrát, takže uvidíte bitvu až do konce, na rozdíl od toho posledního. Aha, zásah. Vpravo můžete... Aha, vyhráli jsme. Vpravo jste mohli vidět, že jsem mu dal silnej damage. No nic, tak. Ještě máme chvilku času na to si ukázat, co je teda v tom hlavním menu. No, tak. Nejdřív se ale podívám na pokrok ve výzkumu. SUčko hasící přístroje. Už bylo na čase. A tady můžete vidět, že na tu T-34 už mám úplně všechno vyzkoumané. A zkoumu si T-80. Výzkum. Takže je to 34. Je tady tadle. Můžete si to stopnout a přečíst. A tady je T-44 a 54, což je z nich nejsilnější. Pak jsou tady tyhle tanky. Zase si to můžete stopovat. A ještě tyhle. No pak jsou tady ještě nějaký ty prémiový. No tak. Můžeme pokračovat. Pak jsou tady ještě tyhle čtyři země. Problém je... Aha. A jak vidím, tohle už bude konec, takže jestli se vám video líbilo, dejte like, popřípadě dejte odběr, nějaký komentář. A no, uvidíme se příště. A ještě něco, u Německa jsou taky tanky. Takže čau.